Tak, zdravím lidi z mé umělecké stránky, digitálně upravované fotografie. Další dobu jsem nosil v hlavě nějaký plán, jak vám vlastně trochu zaprezentovat svoji tvorbu v tom směru, že bych z obrazů přešel vlastně na merch, nikoli ve velkém stylu, to vám časem sdělím, o co mi jde. Na tohle koukáte s tím, že tohle by mohlo být na tričku, tady tohle. A popřípadě ještě jedna věc, a tu mám tady, chvilku vydržte. A to by bylo tady tohle. Jo, to by bylo tady tohle. Takováhle věc, to je z náplavky z malé strany. A popřípadě ještě tady tohle. A to je sakra zácnost, to je můj první počin, moje první práce. Protýkám, koukejte na ten rám, jak má na sobě staré měděné držátka, když jsem to koupil jednoho bezdomovce a ještě tomu, že jsem mu to zaplatil velice dobře. Takže tyhle čtyři motivy by tam mohly být. Tak dále u stejné firmy, vlastně pro které budu, nebo u které budu dělat ty trika, mohu dělat své vlastní geofishingové nášivky. Nahleďte tady na nějaké motivy, to je z nějakých metalových kapel. Buď to bude takovéhle kulaté, popřípadě s erbem. Tak, jen je o to totiž, že ve své době, zpátky tak 2 roky, jsem si nechal udělat motivy tady těchto triček. Vidíte sami, že to opravdu mé práce jsou a jsou udělané na gumě. Jo, nic špatného to není. Každopádně tady už to dostává na prdel, začíná se to vlastně šicovat, když se to sem tam pere. Vypadá to sice rustikálně, vypadá to velice pěkně, jako řekněme true originally from underground. Jo, ale na druhé straně už to dostává přece na tu prdel. Takže jsem natrefil na tu firmu sám o vlastním zájmu a aktivitě. Dohodl jsem se vlastně s tím jejich grafikem, jo, že by se ty trika udělali vlastně pomocí sítotisku. Chtějí po mně 20 kusů, já bych to zacáloval. Bylo by to v určitých velikostech, začínají od SK po XL, po případě XXL pro jednoho našeho člena, který má dost široký ramena. A cenová relace by šla ne níž než 500 korun a ne výš než 1000 korun. Pokud na tím mám ty rukou, mě to celkem dalece nezajímá, já jsem umělec. Jo? Umělec znamená to, že udělám to vlastně pro lidi ve skupině, který vás je tam myslím 16 nebo 15, momentálně teďka jedna dívenka odešla nebo byla odejita, byla to moje bývalá přítelkyně, takže trošku jsem s tam vyhnal, měl jsem nějaký důvod samozřejmě. A s tím, že vám to nabídnu, nikoli vnučím, nebudu vám vysvětlovat, co máte nebo nemáte dělat. Pokud chcete mít originální triko, které má, jak se říká, opravdu autorizační právo ode mě, protože já jsem autorem a jsem majitelem vlastně tady tohohle všeho. Tady to mám napsané, vidíte to sami. Jo? Debatující kmeny Dark Omen 2020, to tam bude samozřejmě. Tak jsem ochoten s váma jednat vlastně s tím, že jedno triko by se vám nechal udělat a měli byste na to vlastně plnou záruku a tak dále a tak dále. Trika by byly dělané z míkané bavlny, na tom stojím a padám, byly by černé a buď by to byla firma Fruits, kterou určitě znáte, po případě jiné, jo, to je třeba taky značková firma, opravdu registrovaná značková firma. Takže jenom abyste jako věděli, že nebude to žádný šund, kterým se budete potit a který se vám rozpadne po 2 nebo 3 praních. Jo, snad budou toho nějaké peníze, kolik není důležité pro vás, důležité je to, že tuhle aktivitu chci provést. Jo, nejsem člověkem, který bude kolem něčeho pobíhat jako králík, 2. 4 roky nad tím přemýšlel a 5. rokem nad tím mávnu rukou. A nejsem zase ochotný stát někde nad nějakým stolem nebo stolečkem na nějakém blížším trhu a vyhrávat, že Dark Omen tam má svoje vlastní trika, pojďte si brci koupit jeho merch, jo, ani omylem. To bude jenom opravdu pro pár lidí, bude to vlastně od jarní do podzimní kolekce, tady v tomhle, proto těch triček bude vlastně tak málo, opravdu ne moc, ale málo. A pokud někdo by to chtěl mimo komunitu vlastně tady této skupiny, tak si ho rozhodně nekoupí. Dneska jsem to vysvětlil jednomu mému kolegovi vlastně od nás, že jsem řekl, že to je výlučně a pouze a jedině vlastně pro lidi, kteří jsou tady v téhle skupině jako takové. A hlavně bude to přednostně pro lidi, kteří mé práce mají.
A vy víte, kdo máte moje práce doma. Jo? Takže vy budete první, vy budete úplně první, kterým řeknu, tak a tak to vypadá s tím a s tím to bude, to a to to je. A na základě toho, jo, vám nabídnu vlastně, který vy si vyberete motiv, takový já vám nechám udělat ve vaší velikosti toho trika s krátkým rukávem, pokud možno černé, aby to tam pěkně šisovalo, jo, a bude to na vás. Není žádný problém. Tak tolik jsem vám chtěl říct, abyste viděli, že mám nějakou myšlenku, budu na tom dělat, dám do toho ty peníze. Udělá se první zkušební triko se udělá tady tohle. Jo, tady s tímhle motivem, tam to, co jsem vám točil na začátku, tak vlastně podle toho se to bude dělat, já u toho budu stát, takže budou se tam řešit vlastně i nějaké ty barevné niance, budou se tam řešit nějaké filtry, budou se tam řešit nějaké věci, prostě bude to ažur tak, aby to vyjelo z té mašiny, a z té mašiny já si to dám na sebe, jako na triko, vlastně na triko, na tělo a řeknu ano, tady tohle je ono a takhle to bude vypadat. Jo, pokud s něčím takovým to budete chodit po Praze, po případě kdekoliv jinde, každý se vás zeptá, co to je. Je to oficiálně ze zakázaného souboru, který jsem vymyslel před několika lety. Postapokalyptická Praha, zakázali mi to až v Malajzii, věřte nebo nevěřte, blokují mě svině. Jo? Takže naštěstí jsou nějaké flešky, naštěstí jsou nějaké úložiště a tak dále, takže jsem to zachránil a na základě toho pýtaj, tohle můžete mít. Tady tahle práce je opravdu legendární, tu mají zatím dva lidi, já jsem třetí. A je to z covidového času, jo, kdy vlastně jsem procházel Karlovým mostem, utíkali jsme před sebou jako králíci, jeden jsme se báli druhého a tady jsem udělal vlastně toho covidového ducha, jestli trochu někdo vidíte jedno oko, druhé oko, jo, a tady je skovaná lidská lebka, jo, a říkám, to je, abyste jako viděli, že je to velmi specifická práce, jeden člověk, který je právního vzdělání, to má u sebe, za sebou, ve své kanceláři a pár lidí, že to po něm chtělo za nějaké tisíce, on řekl, ne, něco takového rozhodně vy nedostanete, toto je jenom pro mě. Jo? A tady toto je jedna z mých prvních prací a tohle je na malé straně, je to, řekněme, náplavka, ano, náplavka na malé straně, toto je ten strom, kde kradl Švejk toho psa. Jo, a tady jsou udělaní lidi vlastně jako tučňáci. Praha je hozená vlastně jako klubko hadů a tady tohle všechno je hozené do takového toho mystického hávu. Byla to moje první práce, takže za tohle stojím a parám. Jeden člověk to má doma, zdravím Martine, tak Martin to má doma vlastně ve speciálním obalu, myšleno jako rámu ze naplavaného starého dřeva z Bajkalu. Věřte nebo nevěřte. Opravdu to má doma, představte si, že to nemá rám jako rám, ale že to má větve z naplaveného vzácného stromu a z Bajkalu. Jo? No, abyste věděli, dal mi za to nějaké peníze a byl jsem z toho nadšený. Má to doma, práší se mu na to, bezva. Takže tohle jsem vám chtěl nějak tak nenápadně sdělit, budu na tom průběžně pracovat, zadám vlastně do té tiskárny ten jeden prototyp, neboli ten jeden kus, a pak vám budu točit vlastně další video, co se jde hýbe nebo nehýbe. Jo, záleží jenom na vás, jestli máte zájem něco si ode mě pořídit, nikoli koupit. Koupit znamená, dejte peníze a běžte pryč. Víte, že dost k vám mám, jak se říká, vztah, protože jsem s vámi opravdu v životě ujednal. Někteří máte ty mé práce doma, někteří se mnou jednáte a komunikujete dlouhodobě. Říkám, není to o nějakých penězích, jo? Peníze nemají hodnotu ani cenu. Každopádně nebudu to nikomu rozdávat zadarmo, jako nejsem magor. Že? Na druhé straně nejsem pijavice, která z vás bude tahat nějaké strašidelné prachy. Myslím, že ty motivy jsou celkem specifické a chodit v NASA Avance je sice fajn, ale pokud budete mít něco o Dark Omen, tak budete mít sakra něco specifického a lidi na vás budou koukat, kde se to dá koupit. A vy těm lidem vysvětlíte, to se nedá koupit. Jo. Takže se mějte, bylo to fajn, hodím vám to teďka na server a uvidíme, co bude s váma dál. Kdyby vás to jenom trošku víc zajímalo, napište mi do komentu, napište mi vlastně na Messenger Metalové morče, popřípadě, kdybyste chtěli nějaké telefony, jo, telefon na mě samozřejmě mnozí už máte, jo, nechám to otevřený a říkám, ty dva měsíce ještě se na tom bude makat a na jaře bych tu kampaň vlastně rozjel s tím, že ty trika vlastně existujou, že bych vám to nastavil tady na ten stůl a řekl bych vám toto a toto je s tím za to proto a proto, abyste věděli, jo. Nic víc, nic míň. Tečka. Tak se mějte lidi. Těšilo mě, naschle.